Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Jak moc je důležitá vášeň pro činnost, které se věnujete? Patříte mezi lidi, co mají práci, která je baví a kvůli které sami ráno vylezou z postele? Nebo patříte mezi ty, co jsou nešťastní, že budou muset jít zase v pondělí do práce, aby měli z čeho zaplatit složenky? Pokud patříte do té druhé skupiny, doporučuji vám si přečíst náš článek, jenž o tomhle tématu pojednávám. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.